Ahoj, děti, probíráme stranu 15. Dostali jsme se k druhému cvičení, které vypadá, hm, já si myslím, že jednoduše. Takže prosím, přerušte video, vyřešte samostatně, no a potom, jako tradičně, porovnáme řešení. Co jste udělali nejdřív? Přečetli jste si zadání. Doplň znaménka plus nebo minus. No a teď to slibované řešení. Tak, 10 gramů plus 50 gramů rovná se 60 gramů. Máte? Výborně. 40 hektolitrů minus 20 hektolitrů rovná se 20 hektolitrů. 80 cm plus 10 cm rovná se 90 cm. Prostřední sloupeček. 90 kg minus 60 kg rovná se 30 kg, 30 minut plus 20 minut rovná se 50 minut, 60 stupňů Celzia plus 20 stupňů Celzia rovná se 80 stupňů Celzia. No a poslední, to řeknu jenom znamenka, minus plus minus. Máte? Výborně. Takže jste vyřešili další cvičení.